Takže čau lidi, Chuckle Chillers a vítejte u dalšího videa. Tentokrát je to ta první gaming video na tomhle kanálu. A vítejte u série Road to Rank 3. Neboli potřebuji Rank 3 na to, abych mohl mít kompeťáky zase. Už po sedmí, nebo pokolikátí mám vlastně vůbec nějaký účet, jo, že jsem okreténa. Takže potřebuji se Rank 3 samozřejmě, nevím proč jste to takhle udělali, nebo ti to fakt nebaví. Protože já to je maximálně vždycky dostanu takových kolik. Dostanu vždycky takových maximálně 200 bodů, pokud nejsou nějaký ty weekly. Nějaký ty týdenní svině, kde dostanete víc. Čau, kámo. No. A já pohrál jsem 4-4, nebo tam tu zase nerfli. Tak. Takže znovu povím tu sérii, no. Snažím se být aspoň nějak babi prdel. Já nebudu, asi budu srát těch 10 kompeťáků, který budu mít potom, až to dělám. Tak ty budu asi nejvíc rád, abych mohl tam pěkně trolit ty lidi na silveru. Pokud to půjde. Protože to je celkem prdel, že jo? Aspoň bych mohl natáčet a to je byla fakt prdel tady to. Čau, vidíš mi? Nevidíš. Takže to by bylo super. A pochybuju, že já bych řekl, že se maximálně dostanu za to kulu, ty vole. Neboť, posíňuje mi to moc nejde. Ještě když jsem takhle dlouho nehrál. Jmenuji se zase Chuckle Chiller, mám zase stejnou profilovku. Ale jsem tady ve skinu, no. Zase, že jsem umířel na hlavu a jsem měl 16, už jasný. Jsem vlastně, skončil jsem vlastně bez skinu. Ale to nevadí, já už jsem to nějak zvyklý. Nebo to už je snad po pátý, co mi ty skiny ukradly. Tak, máte někoho? To je piča, tyvo, ten tady já mě čumil, ten čekal, tyvo. Teď tu zbraně chci, uzmávo. A mám 40 odběratelů, takže super, teď to je druhý video, mám 40 odběratelů. Dal jsem tam ten vlog, takže kdo se na něj ještě nepodíval a kouká rovnou na tohle. Pičo. Tak se podívejte na vlog. Snažil jsem se ho udělat nějak pěkně. Takže dáte mu prostě nezapomeň. Čau, kámo. O, už jsem si zabil kraténa, tyvo. Tu MPčku, to není moje silná stránka, tyvo. Takže ne. Taky jsem si musel znovu nastavovat crosshair a takhle, protože jsem, že to zapumpuje poprvé jako novou hru. Takže jsem nějaký hrozný crosshair a tak mám špatnou ještě tu. Mám špatnou stavost, ještě nebo counter. Když já třeba hraju a pořád to mám, pořád to nestačí, tyvo. Jo, už lepší. Já fakt jako hraju na extrémně malou citlivost. Fakt co nejméně to je, tím líp. Já kdybych se chtěl otočit tak do 360 stupňů, tak musím moje přejíždět myší po tom, jako musím to dvakrát takhle, to určitě uslyšíte. Ale kdybych si to takhle úplně najít na myši, tak to je úplně jiný. A to já takhle. Sávu. 15-8. Čekal jsem, že budeme za první číslo, takže... A jo, to jsem mohl trefit, to je škoda. Já jsem tam viděl na radaru, ale... Tak co bude? Jo, tak jo, děkuji ti. Čuráku, který mi ještě filmu dominuješ. Prosím, tam to AWPčko, ne to. Já jsem AWPčko, ono se mi neuloží, čím to je. Jo, aha, já mám F3, to jasné. Je aktivovány, tím líp. Takže už vyjde na vždycky AWPčko. To dopadne. Pičo, můj aim, tyhle. Radšej nekoukejte, radšej nekoukejte. Ať neoslapne to, ty vole, za mě. Děkuju těm lidem, kteří mi trošku poradili na tom blogu. Já si myslím, že už to ještě náboje. Těm lidem, kteří mi trošku pomohli na tom vlogu, protože já nevím, co jako natáčet dál. Neboť ten vlog chce hodně přípravy. A takhle já nejsem nějak moc prospěšný v povídání. Zabít ho. No. A to chce jako větší přípravu, jak tady to, jak už jsem vysvětloval v tom vlogu. Takže budeme hrát deathmatche, nenáročný, arms race a ty sračky, až
do té doby, dokud to zase, dokud zase nebudu ten rank 3, no. Pak budem každý denně budu natáčet dva kompeťáky. A tak to bude, no. Ty jsi dobrá piča. Tak to ne. To snad střihnu ještě k tomu. Čau. Dík. Free kill, motherfucker. Dík. Shortu, někdo. Dík. Ne, mezi nohy, já jsem čurák. To, ale tady v tom kole jsem dominoval dva lidi, to takže vůbec není špatný. Se killu 5-6, nějak tak ne. Do díry, se mě. Ne, já tak typu, že to jsou hrozně málo, pokud není ten týdenní. Ten dostal, kámoš, ty to nečekal. Pokud to není ten týden, kdy dostaneš víc XPček, tak nějak, nevím, kolik bych mohl dostat, 130, jo? Kolik bych potřeboval asi 5000, jo? Protože to je nahrozně dlouho. Pak já jsem to předtím dělal asi 3 dny, ty vole, že já to nehraju taky pořád, tak to by se určitě dostalo za den, si přistali trošku. Ale tolik to zase já nehraju. Mám ještě jiný věci na práci. Ještě bych se vás chtěl zeptat, jak se vám líbí grafika tejtoho mýho současného kanálu. Nebo mě se jako celkem líbí dělat. Ne, že bych si s tím dělal práci, ale snažil jsem se to mít takový originální motor, moc originálně nejde, že napíšete to, co chcete, jo. A chtěl jsem to mít pěkný, tak snad se vám to líbí. Tam tu, kterou jsme měli na tom V-Round Friendly. Tak ta byla od nějakýho cápka, který jsem mu zaplatil redlinem a už nevím, jak se jmenoval. A na moje jsem mu zaplatil, dal jsem mu redlinko a on mi udělal tady tu. To byla celkem pěkná. Že spolu ti debile dělají, no ty jo. Neboj se toho. Já musím být. A dík, sedmý kill, jo, dobrý. Jo, a čekal jsem to horší. Takže jo. Neříkám, že mi to jde, ale taky neříkám, že to nejde, jo. Chci nějak chloubat, ale jak bych řekl, že tak horký byl sen. Tak jo, tak jsem to tak křik, je to hrozný. Já už krči zmizím. Ješiši. Víte co, ty vole, já bych s vámi divil, jestli teď jim dali dislike, ty vole. Čau. Tak jestli se vám tady ten deathmatch líbil, podíváme se, kolik jsem dostal. To bude na dlouho. Naštěstí aspoň budeme mít z toho hodně videí. A já doufám, že se vám líbilo a uvidíme se příště asi u nějakého nenáročného. A mějte se, čus.